21. století. Saudí poetce. Tak co, jsi spokojený? Ale ani nevíš jak. Já ti nevím. Já jsem byl vždycky spíš na nějaký divadlo, než na tančení. Na divadlo říká? Divadlo. Ale tak to ti teď asi udělám zase radost já? Proč pak? Budeš se na to? No to nejde. No to je úžasné, to je absolutně úžasný! Paté? Čepice. Paté? Aha. No tak to jsi mi teda taky udělal radost. Co já teď tady, no? Tak asi kvarta a svůj děda vše věda. Podívejte se, já jsem s obrem hovořil. On tu byl. Tady seděl, jak sedíš ty. Ty. A ty. Tady všude seděl. Já jsem mu to samozřejmě vytkl. Já mu to řekl přímo, jak to říkám tady vám. Podívej se, kolodi. Já nejsem proti tobě nijak zaujatý. Já chápu, že to nemáš lehké. A on to skutečně nemá lehké. Já nevím, jestli jste někdy takového obra viděli, ale on to nemá lehké. On to má velice těžké. Tak já mu povídám. Podívej se, kolodi. Já to všechno vím, ale prosím tě, nedupej. Nedupej. Jsi snad králík, kolodi? Takhle jsem se ho přímo zeptal. Jsi snad králík? A on odvětil, že ne. Čili vidíte to. On to ví, že není králík. A přesto dupe. Seděl jsem onekdá na stráni a zaslechl jsem to dupání. Volal jsem obře. Dědovi všem dědovi to nedělá dobře. Ale on dupat nepřestal. Dupal, stále dál. Pořád. Neřád. Jiná věc by byla, kdyby on nevěděl, že není králí. Nevíš to? Prosím, dupej si. Ale on to ví. Děde vše věde, princ jasně se hlásí. Chce se na něco zeptat? Asi. Před tvou modrostí všechno bude neděle. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli lepší jít na obra ve dne nebo v noci? V noci nebo ve dne. Musíte si nejdřív všechno pořádně rozmyslet. Děde, před tvou moudrostí se všechno v prach vzítí. Chci se zeptat, zda se neocitnem v sítí. V síti, zlého obra, to je myslím otázka dobrá. A zdali není místo ve dne, lepší jít až posetněji. A ze všeho nejhorší jsou trpaslíci. Ty potvory vám lezou všude. A strašně rychle se množí. Já je chytám. A co s nimi potom děláte, když je takhle chytáte? Většinou je zahazuju. Ale mám švagra a ten si je nechává na chov. Má na ně takové klíčky. Udělali tam různé žebříčky a kolečka.
a oni na tom dovádějí. Prostomila je to. Bývají taky. Ale sami nechtějí. To musíte vzít klacík a takhle mu nožem udělat špičku. A když do něj tím klacíkem takhle budete podat, tak on vám krásně zaspívá. Podívejte, já vám zvete tou dceru. A tohle chcete rýmovat? Co, rýmovat a sakra, já zapomněl. Kdo jsi to povídal? Říkám, že mám zvete tou dceru. No a dál. Porad. Dceru, to je taky slovo, co s tím? Já bych věděl. No to já taky. Ale to tady nemůžeme v žádném případě použít. Já čekám. Už vím, byla krásná v každém směru. A teď je bledá jako smrt. No a jsme tam, kde jsme byli. Kam nepouštějte se sami do žádných větších hovorů. Člověk se nejvíce vyhodl říkým slovům, to je nahovno, tahle ta práce. Jsem bledá jako smrt a vyhrdla jako smrt. To je silný, ale má jistě slabé místo. Kdybychom v tomhle měli jisto, ten časoň by na něj měl s koněm. Bledl by ho a bylo by po něm. Jestli s námi podaří, půjdeme spolu k oltáři. Budu mít zase zlatý vlas, maličkou nožku, úplný pás, okrouhlý bok a nebra bouzí, dědečku k naše vědu. Já jsem taky mýval zlaté vlasy. Všechny mi je vytrhala matka. Kdo přišel, to udělá. A teď už žádné vlasy nemám a je pokoj. Musíte mu ho sebrat. Bez něj bude malý a slabý jako malé dítě. Ale dobrovolně vám ho nedá. Já jsem s ním hodil. On tu byl, tady všude seděl. Jedná. Sláva, sláva, sláva. Děd nám radu dává. Jen kdybych tak mohl prokouknout, co to opravit vypouknout. Byl tady jeden a ten mu ho chtěl taky slyšet. Říká mu, zkus mu ho namydlit, on pak jde líp dolů. Tak on přišel k obrovi a rozdělával se mydlinky. A jak se tak v tom belíku ráchal, tak okolo něj zašla. Namydlit, sundat, to bude prsten. No to chci vidět, jak to budete vymovat. Vzrušením se mi dve prs. Ten. No tak podrážku přimáš a bylo po něm. Chudáček. Plaváček. Byl to dobrý člověk, říkal to hoděj. Zvlášť prsíčka si pochvaloval. On žere lidi? Že se nestydí. Hoděj má lidi rád. Já Soni, mám o tebe strach. A. No, rád bych posloužil obrovi k světku, jít taky po starší osobě, dětku. Uuuu! Chceš, abych ti ukázal zuby? Co jsem měl dělat? Tak jsem řekl dětku. No co já vím, mohl se na ní použít třeba štětku. To mě nenapadlo. Je to jasný. Chce, abych mu ukázal zuby. Pojde mi tam na tu sklenici. Zatím je nechám plavat. Ale příště nech něco řekne. Dobře si je prohlídí. Třikrát si ji musíš tím prstenem dotknout. Dotkneš-li se jí poprvé, stane být mužem. Dotkneš-li se jí po druhé. Nech ty to! Dotkneš-li se jí po druhé, promění se v ženu. Dotkneš-li se jí po třetí, vrátí se jí její bílá krása. Ale dobrovolně vám ho nedá. Nedá. Já jsem s ním hovořil. On tu byl, tady všude se byl. Nedá. Dětku, vem mě bábu štětku. Thank you.
To je divačka. Ty, poslouchej, ty jsi nikdy na piano nehrál? Nehraj a nikdy hrát nebudeš! Prosím tě, pojď to radši nechat profesionálovi, jako je Honza Hauser, který na to opravdu umí. Máte, počkej, školní sbor.
školní sbor.
jo? No. Pamatuji si na ten loňský to překvapení, takový to, no překvapení to bylo. Myslíš ten scénický tanec od kamery ze sexy? Jo, to bylo ono, pamatuješ si to? No, přesně. No, já teda moc ne, ale vím, že teď má být překvapení číslo dvě. Teda no, možná. Možná. Je, tady. Ne, ty jsi nic neříkal, ty jsi mě začítal. Jako tenhle styl hudby líbí, ale asi se úplně nelíbí všem. Komu se to líbí, tenhle styl hudby? Došlo. Tak, dalšího vystoupení bych potřeboval dva naprosto náhodné dobrovolníky. Tak kdyby se ještě rozsvítilo v tom sále. Kdo by chtěl jít? No tak, přihlašte se všichni, to není zkoušení. Tak, já úplně náhodně vyberu. Tak, třeba úplně náhodně Honza Vondra je tu někde?
Tak Honzíku, pojď. Náhodně jsem ti vybral. A ještě bych mohl náhodně vybrat třeba Dalibora Vlka. Tu někde Dalibor Vlk? Ano, skvěle. Tak tamhle jdou dva dobrovolníci. Asi je nějak přivítáte, ne? Tak, asi na začátku. Dalibore, zeptám se tě, jak se jmenuješ? Dalibor Vlk. Dobrý. A Honzo, ty se jmenuješ jak? Honza. Dobrý.